den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si budeme povídat nejenom o sacích, ale také o velmi, velmi zajímavém počinu značky Tova a to je tenhle trenčkot. Uvidíme casual kombinace, elegantní kombinace, romantické kombinace, na co nosit trenčkot, jak využít tyhle ty nádherné kostýmky a já jsem vám už asi tak 3 díly dozadu slibovala, že budeme hodně hovořit toto jaro a tento rok o kostýmech a je to pravda, protože jsme právě teď narazili na toto téma opět. Pojďme rovnou na video a pojďme si užít kostýmky značky Esqual. Vidět, jak vypadá sáčko v růžovém provedení, v modrém provedení, anebo v béžovém provedení. Každopádně všechny tyto barvičky mají jedno společné. Skvělý materiál, pratelnost, užitné vlastnosti jsou absolutní. A co vám říct, milé ženy, nakupujte velikost své klasické konfekční velikosti, protože ony sice jsou pružné, ty kalhoty a tak dále, ale jestliže máte rády pohodlí v pase, pásek je pevný, takže jsou dvě možnosti, jak nosit tyhle ty kalhoty. Například, buď je budete mít hodně na tělo, hodně, a hodně těsné v pase, pak volte o velikost menší, než jste zvykla. Jestliže ale chcete pohodlíčko a například zvažujete tento kostým klidně na městské kolo nebo na koloběžku hodně oblíbenou aktuálně, tak klidně volte svou klasickou konfekční velikost. To, abyste věděli, jak se v této parádě vyznat. No a my se pojďme podívat na to, co jsme nastínili hned na začátku a to je tento trenčko. Trenčkot v nádherném letním odstínu fialkové s nádechem šedé. Můžete nosit na mnoho způsobů a již jsme si říkali v minulém díle o sacích ve stylu Chanel a velmi podobně se dá nosit právě trenčkot. Tady vidíte klasický tunel na ty přechody, kdy ještě potřebujeme trošičku zahřát, takže jemná šála. Úplně v pohodě, dá se to skloubit takto s lehkou šálou, která je teda už trošičku transparentní, není tak hutná jako klasické zimní, ale dá se právě s trenčkotem použít. Pokud dáte hedvábný šátek, opět to bude vypadat skvěle, nebo například naše šátky od Kerry z modelu a podobně. Dá se kombinovat a hrát si, ale co vám chci ukázat úplně ze všeho nejvíc, tak je právě tento úžasný střih, protože střih, který vytvořila Tova, fantazie, sedí různým typům postav, nemusí se bát ani nižší postavy, to je další otazník. Když se bavíme o délkách, o prodloužených délkách trenčkotů, že si myslíte, že je to spíše na vyšší postavy. Já to viděla na velikosti 44, paní měla tak 1,55 m a vypadala absolutně úžasně a to k tomu měla tenisky. Takže vůbec se, milé ženy, nebojte, stačí to prostě dobře uchopit, dobře si to zkombinovat a pak se nemusíte vzdávat ani těchto trenčkotů vy, kteří se třeba drobnějších postav. Na mě vidíte šelty, kdyby se vám líbily, tak bohužel na našich stránkách je nenajdete, ale pište Janičce, máme pár posledních kousků. Stojí skutečně za to, jsou nádherné právě v kombinaci s trenčkotem, kdybyste třeba plánovali jarní svatbu nebo jiné aktivity, kde chcete být prostě krásná. No a my se pojďme podívat, jak trenčkot nosit, tentokrát ne s šatičkami, ale dá se říct, na klasické běžné denní noši. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. No a v casual pojetí tady máme trenčkut úplně, úplně jinak. Vy jste viděli na videích určitě kombinace právě s Esqualem v takových těch krásných ženských, dámských kombinacích, ale mnoho z vás je třeba spíše minimalističtěji takhle zaměřených a máte radši třeba i pohodličko, tepláčky a teď si říkáte, jejdomane, jako trenčkut, co s tím já budu dělat. No a my vám právě chceme ukázat, že i trenčkot se dá vynosit třeba s teplákovkou. Jsou komfy a jejich nádherná teplákovka v uvozovkách, protože vy víte, že ty teplákovky prostě máme úplně, úplně jiné. Nejsou to věci určené do tělocvičny a na sport primárně, ale jsou to věci, ve kterých můžete chodit po městě, můžete v nich na kole, můžete v nich s pejskem a jestliže vám to povolání dovolí, tak klidně do práce, protože například my máme v práci tolik činností, že opravdu si vybíráme to, v čem půjdeme na základě toho, co budeme ten den dělat. Tady tohle mě baví, protože prostě je to barvička, já se vám takhle přiblížím záměrně, melanch efektu, to znamená, je tam trošičku béžová, je tam trošičku taková zaprášená bílá, celé je to zkombinované. No a tady můžete vidět, že když já si vezmu třeba trenčkot v pudrově růžové s tím leskem, který jsme si ještě takhle úplně zblízka nepředstavili, vlastně všechny tyto barvy budou harmonicky korespondovat dohromady. Můžete nosit i s leskem právě, protože je to mat s leskem, vypadá to velmi, velmi pěkně. Takže je to čistě o vás, kam vám tu módu pustíte. Častá otázka je, jestli je vodě odolný. Vodě odolný je, ale nemá membrány a nedoporučuji si to vzít jako místo pláštěnky někde do hor nebo počítat s tím, že když bude silný déšť, že to nepromokne. Švy jsou nepodlepené, to znamená, švy jsou vždycky problém u těch nepromokavých věcí. Takže když vás jarní deštík takhle jako sprchne toho zleva zprava, tak to samozřejmě ty trenčkoty a všechny tady tyhle kousky zvládnou, ale nejsou úplně na doslejváku prostě. Takže to jenom, ať víte, nemají vodní sloupec. To jsou takové časté otázky. Další častá otázka je, jestli můžu tento trenčkot nebo třeba sáčka prát. Tak kde jsou ty věci pratelné? Určitě vždycky to jako píšeme do těch popisů právě proto, abyste si mohli přečíst o té údržbě trošku víc a byli připravené na to, že ano, tyto trenčkoty jsou pratelné. Vzoru, který značka Esqualo udělala. A vy si teď můžete prohlížet různé vzory kolem mě, které jsme v kolekci prošli již od minulého dílu. Ať už to byly růžová lana, nebo to například byly květy, nebo folklorní vzor. Je toho hodně, z čeho vybírat. A aktuálně na www.legabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. Pokud nenajdete vaši velikost, samozřejmě můžete se pokusit o ní napsat. A když to půjde, rádi vám objednáme, ale samozřejmě ty
rozměry a naše skladové zásoby jsou prostě, mají nějaké hranice, takže doplňujeme, ale ne vždy se nám to daří, takže lepší je vždy kupovat hned podíle, když se vám něco líbí. To je takový malý tip trik. A na co se ještě podíváme? No, podíváme se na ten vzor z blízka. V mém velmi oblíbeném vzoru si můžete vybrat sukně, můžete si vybrat dlouhé šaty, anebo si můžete vybrat krátkou verzi šatu, kterou mám teď právě aktuálně v ruce já. Proč na ně právě dávám ten důraz a kladu pozornost je ten, že košilový vrchní díl milujete. Prostě můžete si ty knoflíčky rozepnout tak, jak potřebujete. Ale pozor, změna. Ve spodní partii je vazačka a já tyto fígle zbožňuji, protože já miluji ženy, které se mohou prostě najíst ve společnosti nebo v práci. Nemusí se kontrolovat, nemusí se hlídat a stále vypadají krásně. A to právě umí tento střih, protože jakékoliv nedokonalosti v oblasti bříška, vlastně to, že je tam trošku víc látky, tak ten materiál to skryje. Takže pak vypadáte tak oplahodící prostě žena, která jde. No a pojďme se podívat teď aktuálně, co mám na sobě. Já mám na sobě tu dlouhou verzi šatů a ta mě baví absolutně, takže pojďme do toho pod trenčkotem značky Tova, najdete šaty Esqualo. To nás velmi baví a tady vidíte, že prostě to jsou materiály, v kterých chcete být od rána do večera. Co se mi líbí a co inovovali, co je změna třeba, tak opravdu nádherný výstřih ženský. Pevný pás, ale pozor vzadu, mysleli na pohodlí, je tam vlastně gumičkování, to znamená, můžete řídit, můžete se hýbat, všechno je velmi, velmi pohodlné. No a teď se pojďme už rozloučit, protože došla doba, kdy už musíme. Tady někde za chviličku lítá odběr, to je takové to naše logo, když na něho kliknete, tak jste s námi stále a budete vidět o všech novinkách. Děkuji za jakýkoliv like, který tady takhle zmáčknete ten palček nahoru, tak to znamená, že se vám líbíme a my samozřejmě rádi s vámi komunikujeme i tímto prostřednictvím, takže když dáte like, tak děkujeme, protože jste se vyjádřili, že se vám líbíme a my rádi natáčíme právě pro vás. No a příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Moda bez mola s La Gabrielou. Já vám přeji překrásný nadcházející víkend. Zítra se neuvidíme na prodejně, protože jsem na objednávkách a pozor, milé ženy, ano, objednává se zima 2023. Je to neskutečné, ale je to tak, takže my budeme pro vás objednávat už zimní kolekci, ale vy si ještě naplno užívejte tuto nádherní jarní krásu plnou svěžesti barev a ženskosti. Mějte se moc krásně. Naschledanou.